zema. Vypadalo to na obyčejnou návštěvu rodičů, při které se nemělo stát nic výjimečného. Když ale Tom s Carol zjistí, že jejich sen Nathan je rozvedený, rozhodnou se udělat důležitý životní krok. Když může být sám on, tak já taky. A najdi si někoho, kdo ti bude mazat nohy, protože já to stejně nikdy nedělal správně. Život jedné neobyčejné americké rodinky sledujte od středy každý den ve 21.40 na Smíchově. Tuhle dvojku nebojí milostný vztah. Přesto to mezi nimi velmi dobře funguje.